4, 3, 2, 1, start! Trať byla relativně dlouhá, ale pro mě výhoda, bo já rád ty dlouhé tahle kopce, tam jsem si nastoupila všemu jeloparní. Pak problém byl v trailu, kdy už jsem nejel také bomby. Jsem rád, že tam byly ty traily, ale bylo to strašné, ten kopec nedávám. Trasa byla skvělá. Trail byl jakože za mě už náročný, byl jsem po pádu a bylo to složit. Těžká, suchá, ono tak to bylo. Veľmi dobrá, krásna, prvýkrát som bola na nej a určite neposledný krát.